Čau lidi. My tady dneska budeme, jo, sorry. Počkej. Dneska tady budeme fightit na našem SMPčku, jo. Tak, kdo vyhraje, jo? Typněte si do komentářů, jo. Tak jdem. Okay. 3, 2, 1, start. Oh shit. A podle mě jsem dal pravidlo, že kdo spadne do vody, tak je kuch. A prostě už nejde. Family friendly, Roberta, jo. Family friendly. Jídeček. Cože, jak jsem ho tak hitnout? Tak já jsem skeleton a toto je Robert. 4, 8, 9, 8, nevím co je, mi to asi jedno. Dobře, tak pojď. Ne, dobrý. Ne, jako ty torctí hezky. Ty jeden. Já to, že ti vůbec nic to neubírám. Hej borci, tak se potom připojíte se na náš server. A budete moc fadit jako to. Je tady hodně modovaných jako i armorů, zbraní a všeho. Jau! Aha. Jau, ty jsi jak nějaký bugger. Jeden, ty mě odpaluješ prostě hrozně daleko. Hej, doufám, že když... Hlavně nesmíš ty umřít, protože jinak by se líkl naše bejska, tak a to nechcem. No, to je pravda. Jo, borci, je tady jedna speciální věž, kousek od spawnu, kde je takový secret loot, jo, tak jo, až se připojíte. A běžte na minus ořadnice, když tak. Je to když tak do mínusu. Aha, Jaj. Tak jo, tak čau borci, připojte se na náš server, ať můžete fightit jako my. Yeah.